Vážený pane profesore, dovolte mi, abych vám jménem studentů popřála vše nejlepší k vašim 80. narozeninám. Ze srdce vám děkuji, slečno Milado. Posadíte se? Nerada bych zdržovala. Čekáte dnes zajisté plno návštěv. Ale prosím vás, alespoň na chvíli. Jekaterino Nikolájevno, buďte tak hodná a přineste nám čaj. Nabídněte si cukr, slečno. Děkuji. Nesu vám vzkaz a dárek od vašeho přítele. Chtěl vám popřát osobně, ale... Prosím, telegram pro pana profesora Kondakova. Pane profesore, další gratulace. Z Bukurešti, děkuji. Píše mi Boris III, bulharský car. Musím mu odpovědět co nejdříve. To bych vás nerada zdržovala, mohu přijít později. Ale ne, zůstaňte prosím, slečno Milado. Jsem velmi rád, že jste přišla. Doslechl jsem se o vaší disertaci. Píšete prý o antickém umění. Ano, studuji antické portréty. Ráda bych disertaci na jaře odevzdala. Kolega Birnbaum mi říkal, že vaše práce je obzvláště zdařilá. Měla byste s dějinami umění pokračovat. Děkuji, ráda bych. Pan profesor mi nabídl studijní pobyt v Římě, abych mohla připravit habilitaci. Pokud vám mohu radit, nepromarněte příležitost, určitě jeďte. Řím je nádherné město a pro historika umění důležité. Jekaterino Nikolájevno, kdo mi píše? Vatikán. Vidíte, z Říma. Kardinál Gaspari vyřizuje gratulace od jeho svatosti papeže Pia XI. Tady mi píše můj přítel, pan Masaryk. Váš prezident. Ale říkala jste, že pro mne máte vzkaz. Ano, mám vám vyřídit pozdravy od Sergeje Ivanoviče. Prosil mě, ať vám předám toto. Omlouvá se, že nemohl přijít osobně. Dnes ráno odjel. Vrací se do Ruska. Do Sovětského. Blázen! Tady opravdu odjel. Souhlasí s tím, že revoluce se vymkla z rukou a neobešla se bez tragédií. Ale je potřeba podívat se na vše i očima obyčejných lidí. Míra trpělivosti přetekla, vzbouřili se, protože car nedokázal zmírnit bídu a zastavit válku. Byl tvrdý. Konstituce měla přijít dřív. Samoděržaví nemohlo obstát. Opakujete přesně to, co mi říkal, když jsme se viděli naposledy. Pořád ta stejná písnička. Nepochopil vůbec nic. A co vy si o tom myslíte? Byli jste si přeci blízcí. Souhlasíte s ním? Trochu se o něj bojím. Ale možná ho soudíte příliš tvrdě. Chce pomoci své zemi. Chce pomoci své zemi. Dělá chybu, že se vrací a doplatí na to. Za všechno utrpení Ruska mohou buřiči, bolševici. A on se jim vrhá do chřtánu. Car byl dobrý a spravedlivý. Aleksandr Nikolajevič. Aleksandr Aleksandrovič i Mikuláš Aleksandrovič. Vděčím jim za všechno. I lid jim vděčí za všechno. Aleksandr Nikolájevič zrušil nevolnictví. Podívejte se na mě. Já jsem z lidu. Jsem z rodiny nevolníků. A kdo tvrdí, že revoluce byla nevyhnutelná, ten se buď mýlí, nebo lže. Otec byl správcem u knížete Trubeckého. To byl výjimečný člověk. Otci dal svobodu a já mohl studovat. Stal jsem se profesorem. Prvním profesorem dějin umění v Rusku. Mohl jsem sloužit své zemi i jejímu lidu a car mě v tom podporoval. Car Aleksandr Nikolajevič. Ano. Jeho syn Mikuláš Aleksandrovič.
Mnohokrát jsem měl tu čest s nimi hovořit o ruském umění. A když jsem v roce 1901 založil společnost pro ochranu ikon, car Mikuláš Alexandrovič se stal jejím čestným předsedou. Společnost pro ochranu ikon? Ochranu před čím? Tradice ikonopisectví umírala. Tiskárna Jacques et Bonker zahltila trh nehezkými obrázky z levného papíru a kousky plechu, do kterých strojem vyrážely postavy svědců. Šlo jim jen o zisk. A tradice? Lidová tradice mizela. Tiskárnu jsme nechali zavřít a cestovali jsme po Rusku, abychom podpořili desítky tradičních dílen. A teď? Kdo teď bude psát ikony? Kdo bude pokračovat v tisícileté tradici? Bolševici rozkradli pokladnice chrámů. Rozprodali je, aby získali peníze na válku. Válku, která zabíjí a ničí. A nebyl nikdo, kdo by jim v tom zabránil. Západ se jim nepostavil a cára zabili. Musel jsem uprchnout a opustit všechno. Celou knihovnu, sbírku ikon i japonského porcelánu. Mohl jsem si vzít jen dva ubohé kufry, dva rukopisy, pár ikon. Tragédie je tak veliká, že ji nejde pojmenovat slovy. A tak člověk vzpomíná na to nejobyčejnější, na byt, kde žil, na sbírku japonských čajových servisů. Možná mluví o porcelánu, protože nechce nahlas vyslovit to, o co opravdu přišel. Znáte, slečno Milado, Lermontovu předpověď? Rok přijde zlý. O Rusko, příštím tvém, kdy z hlavy carů sletí diadem, kdy luzi láska k nim se změní v hněv, kdy stravou mnohých bude smrt a krev, pak zákon pošlapán a potupen už nezaštítí dětí ani žen. Mě zachránili přátelé. Dostal jsem pozvání, víza a pasy. Ale účinnější než všechny papíry byl francouzský řád čestné legie. V Konstantinopoli mě dostal z uprchlického tábora a nemusel jsem žít v těžkých podmínkách jako ostatní utečenci. Kam jsem přišel, tam mě vítali se všemi poctami. V Sofii se o mě postaral bulharský car Boris III. A prezident Masaryk mě pozval do Prahy učit na Karlovu univerzitu. A ubytoval mě v tomto krásném paláci. O mě je teď postaráno. Ale jak pomoci Rusku? Neříkala jste, že mi Boris Ivanovič něco posílá? Ano, dárek. Doufal, že vás potěší. To není možné. Tuto knihu o srbském umění scháním již 5 let. Od té doby, co vyšla. Boris Ivanovič ji pro mě našel. Vidíte tu nádheru? Podívejte se na tyto fresky z Gračanice. Jak je král Milutin krásně oblečen. Ano, vždyť je to Loros podle vzoru byzantského císaře. Máte pravdu. Kultura Byzance dosahovala daleko za její hranice. Byla to velkolepá říše. Podobně jako její následovnice, Ruská říše. Vím, že jste na byzantské umění velký odborník. Četla jsem vaše knihy, ale mrzí mě, že jsem vás neslyšela přednášet.
Byzanc jako nositelka antické tradice mne velmi zajímá. Proč vlastně na univerzitě přednášíte jen o umění kočovných kmenů? Protože to si pan prezident objednal. Za to mi přece platí. Ale vážně. Studoval jsem umění kočovníků, především skytů, už v mládí. Dospěl jsem tehdy k názoru, že během velkého stěhování národů v 8. století se kočovníci stali pojítkem mezi Asií a Evropou a přinesli sebou do Evropy novou vizuální kulturu. A teď se k ním opět vracím. Sergej Ivanovič udělal chybu, že odjel. Rusko nezachrání ve službě bolševikům. Ale v jedné věci má pravdu. Nemůžeme sedět se založenýma rukama a plakat nad tím, co bylo ztraceno minulostí. Je třeba hledat nové místo pro Rusko. A kočovné kmeny nám mohou dát odpověď. Ukazují Rusko předtím, než se stalo říší. Ukazují Rusko jako most mezi východem a západem. V umění kočovných kmenů můžeme najít to, co nás spojí. Nás Slovany, Rusy, Čechoslováky, Srby. Nouze někdy člověka přivede k objevu nečekaných cest a možností. Vidíte tu hořkou ironii? Stal se ze mě nedobrovolný kočovník, vyhnanec, a píšu o nomádských kmenech knihu. Ale kdo ví, zda ji stihnu dokončit? Už přece jen nejsem nejmladší. Ale člověk se nikdy nesmí vzdávat. Procestoval jsem celé Rusko, muzea, kostely i kláštery. Viděl tolik krásných věcí. I tady jsem byl. Byla jste někdy na Sibiři, když začíná jaro? Věřím, že se tam jednou podíváte. Jednou, až bude Rusko svobodné.